Ahoj, já jsem David. Jsem frontendový developer, co se soustředí na UI. Býval jsem tady u superkodérů a teďka v Product Boardu vyvíjíme aplikaci pro produktový management a tím nepřímo pomáháme vytvářet produkty, které jako mají smysl. Všechno, co říkám, je to můj názor, je to subjektivní a jestli jako myslíte si něco jiného, tak můžeme se potom o tom bavit dál. Já jsem si dovolil něco malého. O čem budu mluvit? Jaký jsou rozdíly v kodování pro React a web? Jaký jsou rozdíly ve spolupráci s kolegy, dejme tomu? Jakýma způsobama se ty CSS v JavaScriptu psa dají? A nějaký typy a triky, což jsem trošku přecenil, což jsou dva typy na pluginy, že trošku zklamání. Takže rozdíl není velký. Je to v podstatě BEM, vlastně v Reactu se soustředíte na komponenty, a takže jako hodně BEMový, ale ještě trošku víc jako ta komponenta prostě neví nic o té apce okolo a nesmí nějak ovlivnit, takže třeba marginy jako bacha. Je dobrý postavit si co nejdřív UI kit, který vám pomůže dál stavět tu aplikaci a zrychlí vývoj. Story driven development, nemá to nic společného s Agile, žádný Scrum. Já jsem si to tak pojmenoval, protože jsme používali Storybook, což je vlastně sandbox, který nám umožňoval vyvíjet komponenty bez toho, aby byla napsaný zbytek jakoby apky okolo, co dodává data a podobně. React má nějaký specifika, jako třeba, že se jinak píše class name, otázka zvyku, většinou editor to umí jako pochopit včas a jestli používáte emmet, tak vlastně nemusíte řešit vůbec nic. Co se týče semantiky, tím, že tu reaktní komponentu můžete použít kdekoliv, tak je třeba omezit se na to, že jako komponenta title je H2, je jako nebezpečná věc. Takže je potřeba nad tím víc přemýšlet, jak píšete tu komponentu, co to ve výsledku renderuje za element. Reaktní komponenty mají lifecycle metody, což ovlivňují, jak navíjí, ješujete eventy, kdy je dáváte pryč a podobně. Takže to jsou nějaké specifika jako reaktní, co když budete vyvíjet jako pro React, tak je dobrý se na to podívat, přečíst nějaký článek. Co se týče spolupráce s kolegy, je to prakticky stejný jako na jako web. Většinou bývá role u webu to je kodér a backendák, co napojí ty templatey, které by mu připraví. Tím, že v Reactu je každý frontendák, tak je dobrý využívat skilly, takže třeba já jsem dobrý na CSS a styly a jak udělat tu věc jako pěknou. A pak jsou zase, pak mám kolegy, co třeba ty styly neumí tolik, ale zase umí tu aplikační část líp než já. Komponenty se dají připravit jako v různých stylech. Jestli třeba poprvé jako pracujete na Reactu, může se stát, že budete pracovat stylem, že prvé připravíte komponentu a do ní se pak napojí zbytek, což se dá představit, že dostanete design, nakodujete templatey a ty předáte na backend. Jde to dost vidět, já jsem možná podcenil trošku velikost. Což vypadá plus minus, že si tam dáte nějaký fakeový informace, připravíte si styly a podobně. Nebo na to dají naopak, jako třeba když děláte e-shop, vývojář vám připraví výpis produktu a vy si vezmete pak tu strukturu a přidáte styly, různý divy okolo kromě. Většinou, když ještě nemáte připravený to API okolo v té apce, tak si můžete udělat takový jako fejkový silně, že si jakoby tam, kde získáváte informace, vrátíte nějaký objekt, kde jsou nějaký arbitrární data jakoby. A nebo to píšete všechno, a což jako se může zdát někomu, že to je jako těžký nebo zbytečný, ale ve výsledku
to tak hrozný není, protože jakožto vývojář většinou pracujete z té odstínění od toho, jak ty data tečou odkud kam. Že většinou si taháte data ze storu a něco s tím uděláte, vyfiltrujete a podobně, a když na uživatelskou akci zavoláte nějakou službu nebo akci, což bývá většinou abstrahovaná funkcionalita, která pak pošle informace na backend třeba. Většinou se setkáte s implementací Fluxu, většinou Redux nebo něco vlastního. Nebudu to zabíjat, já jsem trošku nervózní, já jsem mluvím. jako takový jako nejzajímavější téma, co je teďka takový strašně jako hype kolem toho, jestli vlastně jako CSS jako má smysl nebo ne. Jak jde jako v aplikacích psát styly? Můžete použít, jsou jakoby tři a půl způsobu, já tomu říkám. Buď to máte, jo, ukážeme si to na takové komplexní to, button. U tradičních jako CSS bundle, znáte tooling, je strašně jednoduchý se do toho pustit, protože používáte vlastně to, co jste používali doteď na normálních stránkách, což je většinou asi nějaký gulp, prostě SAS plus minus, možná něco. Nevýhoda v appce jsou globální styly. A při tomhle řešení nemůžete použít code splitting, což je rozdělení appky do více částí a její načítání postupně, jak prostě prochází té appkou. Což by vypadalo prostě normální použití tříd. A potom nějaký prostě sasový file, který je naimportovaný v nějakým jednom root prostě file, kde jsou všechny importy. A výsledný naimportování v index.html, který jde klientovi ze serveru na klienta. Takže jakoby normální web, jenom to je appka potom. Můžete si importovat styly do komponent, což vám umožní zjednodušit mít ty CSS-kový soubory přímo vedle komponenty, což je taková jako best practice při práci asi v JavaScriptu bych řekl. V React, Vue, potom má podle mě stejně, a Angular bez tak taky. Umožníte tím code splitting, protože appka si načítá jenom CSS, které jsou postupně naimportované. Takže když tam máte nějaký komponenty, které v reálu nemáte použitý v appce, tak to nevadí. A můžete splitovat ten code podle potřeby. Je to pořád globální styly. Můžete použít BEM, jo? Ale furt je globál. Co je nepříjemný, musí se importovat proměnný v každém fileu, protože to nemá tu strukturu, že máte jeden app SCSS třeba, kde máte import proměnných a potom prostě buttony a boxy a všechno. Takže to je taky trošku otravný. Já to řeším přes snippet, když vytvořím nový file, napíšu prostě boot a mám tam všechno. Většinou to už vyžaduje nějaký bundler. Zatímco to předchozí řešení mohlo být postavený, že máte jeden dlouhý CSS file, který má milion line, tak tady už většinou potřebujete nějaký obhospodaření, prostě většinou webpack. Tady to řešení je defaultní v Create React App, což bývá pro většinu lidí první jakoby kontakt s Reactem. Jak vlastně to funguje? Já si ukážu, možná ne. Jo, funguje to stejně, jenom prostě vedle button React mám button styles a jenom si naimportuju ten CSS-kový file. Easy. Vlastně, aby protože importujete do JavaScriptu a JavaScript neumí CSS. JavaScript nemá tucha, co jsou CSS. Takže potřebujete použít v tomhle případě webpack loader, který JavaScriptu přeloží, co jsou styly. A pak se tam používá třeba například ten style loader, který vezme ty styly a dá je do headu. Normálně tam dá style tag, ve kterém je obsah toho CSS file. A nebo, což se používá většinou na vývojovém prostředí. A
můžete si to i extraktovat celý do jednoho CSS fileu, který jako tam dáte tak, jak ten minulý případ, což vám umožní třeba lepší cacheování těch CSS assetů. Jo, tady příklad toho importování, že se musí prostě importovat nějaký proměny. CSS moduly, to je jakoby velká spása, jestli vás pálí globální scope CSS. Jednak jsou strašně super. A co je trošku špatný, je, že se špatně debugují v production prostředí. A tím, že se bavíme globálního scopu, tak vytváříme vlastně lokální scope, který se týká jenom toho jednoho fileu nebo respektive komponenty. A moje doporučení je používat co nejmenší subset feature pro preprocesor, protože vám to umožní pak třeba se zbavit toho preprocesoru úplně. Máte pořád přístup k globálnímu scopu přes tady nějaký zápis prostě global, což jednak můžete použít pro přístup k legacy kódu, anebo třeba ke knihovnám třetích stran, třeba nějaký date pickery a podobně. V reálu to vypadá, že v importu si přidáme název styles, ve kterým dostaneme objekt, což je mapa našich názvů tříd, namapovaný na název třídy zahashované, a jak nám překládá ten loader ty CSS do JavaScriptu, tak on přepíše názvy tříd na ten hash. A v reálu to pak vypadá nějakým takovým způsobem, že ve výsledným CSS jsou použitý ty dlouhé třídy, a které jsou unikátní pro ten jeden file. Takže se vám nikdy nestane, můžete mít v každém CSS fileu ve vaší apce, můžete mít pojmenovanou třídu button a je to úplně jedno. V produkčním kódu se většinou hashuje, že se to nedá přečíst. Já úplně nejsem si jistý důvodem, jestli je to jenom jako dílka, ale debugovat něco na produkci jako nejde, reálně. Dá se to veselé nastavit v nastavení loaderu. Co je trošku divný, nebo s čím jsem se dlouho potýkal, je, že názvy tříd se většinou píšou camel case, protože je pak píšete jako atribut objektu, nebo jako klíč v objektu. Můžete to psát tím druhým způsobem, který osobně je ošklivý. Mně se jako nelíbí. Slyšel jsem, že můžete psát v CSS-ku, jak to je, kebab case to je? S tou pomlčkou? Nebo jak se jmenuje? Snake case to není, ne? Snake case je potržítko. Jo, sorry. Takže dejme tomu tímhle způsobem to můžete psát. A ve vašem JavaScriptu použít ten druhý a ono si to prej dokáže nějak jako pochopit, jo? Já jsem to neskoušel, ale je to asi jedno, podle mě. A teďka to velký téma, že jo? CSS in JS. Takže globální scope jako tam není vůbec. Nejsou to vůbec jakoby styly moc? Nebo v tom jako smyslu, jak je známe? Umožní nám poslat různé hodnoty z komponenty do stylu, takže dokáže reagovat líp na state v Reactu. Údajně použitím CSS in JS, tím, že kodéři víc pracují s JavaScriptem, tak jako se toho pak míň bojí a snáš se do toho dostanou. Nevím. Je to přímo u komponenty, takže prostě je to spojený prostě hodně. Může se to použít pro React Native, který nemá jako CSS, takže tam jako jiná možnost není. Co je ještě hodně důležitý point, je to independent na způsobu, jakým buildujete. Nepotřebujete mít jako nastavený webpack pro to, aby uměl CSS modul, což se hodí, když píšete nějakou knihovnu, anebo máte třeba UIKit jako zvlášť package na Node. Dobrá přednáška od Vojty Mikšu na WebExpo, nevím, jestli tento rok nebo minulý, kde přímo o tomhle mluví, minulý? Tento. Kdy mluví právě o tom, že postavili UIKit a měli problém, že si používali CSS moduly předtím.
a měli problém, že nemohli to používat na projekte, kde nepoužili CSS moduly, takže to přepsali do CSS in JS a vyřešili si tím tenhle velký problém. Já osobně fanda CSS in JS nejsem, ale jsou prostě důvody, kdy se to použít musí, nebo kdy to vyhovuje. Co mi na tom nejvíc vadí, je, že já jsem už takový hodně jako efektivní v nějakým toolingu, co používám. Zneužívám emet strašným způsobem. A tam jako úplně se mi to nikdy nepovedlo udělat tak, aby mi to vyhovovalo. Je těch knihoven na psaní těch CSS in JS strašně moc. A může být těžký dohodnout se v týmu na jednu konkrétní. Tím, že reaguje nebo je reaktivní na stav aplikace a podle toho mění jako styly nebo generuje nový styly, tak to může mít performance hit, který může být jako velikost je závislá na tom, co přesně děláte, ale jestli máte nějakou aplikaci, která vyžaduje nebo je performance heavy, tam asi není dobrý to použít. Jo, osobně prostě vývojářská experience je strašně špatná. Já nejsem fanda, jo? Říkám. Dostaneme se k tomu, jak to vypadá. Je jakoby, buď to používá inline styly, anebo to generuje nějaký styly do hlavičky. Začneme inline stylama. Což je vlastně jako kdybyste psali styly do v HTML inline, je to úplně ta stejná věc. Většinou si vytvoříte nějaký objekt, který pak předáváte do těch komponent. Velká nevýhoda, neumí to hover, neumí to before, after, nic. Jako hover se většinou hackuje přes to, že se navěsí na komponentu mouse enter, mouse leave. Což jako performance. Jo, není to ideální. Media queries asi taky, že jo? Media queries taky ne, jo. Prostě jenom to, co můžete dát do inline stylu. Media queries se asi dají ohackovat tím, že je tam nějaký listener na resize, ale zase performance. Takže čistě inline styly prostě fuj. Když chcete reagovat na ty props, tak si to obalíte funkcí a pak ji musíte volat a zase prostě overhead. Jsou tam i proto řešení typu style.jsx, což je od Zeitu, jestli znáte Zeit, Now.js a podobně, Next.js. Vlastně přidáte si do komponenty blok jako style tagu s atributem JSX a je to strašně chytrá věc, on si to vezme, vyhodí si to někam bokem a v reálu to potom dá do hlavičky jako style tag. Doporučuje se, jestli reagujete na props, udělat ty tagy dva, abyste ušetřili na performance, aby se přepočítávali ty styly jenom ty, co potřebují ty props. Další, asi nejvíc populární teďka si myslím, styled components, kdy vlastně vy vytvoříte celou komponentu tím, že obalíte nějaký jako primitiv, jako primitivum ten element nějakýma stylama a to už je vlastně reaktivní komponenta. Můžete obalovat další takové komponenty, vytvářet z toho varianty a pak ve výsledku mít prostě jako hele, tady mám nějaký button, který když dostane type, tak je to nějaký tady z těch, ale jinak je to default. Mně se ten zápis, já nevím, to jako, je to na každým, no. Jestli vám to vyhovuje nebo ne. Já mně to přijde nepřehledný. Používá to myslím Gutenberg pro WordPress. My jsme třeba zahodili storybook a napsali jsme si vlastní WordPressovou jako věc. Já jsem se podíval jenom na frontendu toho a pak jsem se koukal na backend, kde prostě v Gutenbergu nějaký custom máme Gutenberg, nevím jak jsem říkal, Gutenberg bloky. A to je celý napsaný tady v tomhle a já jsem na to koukal jako co. Takže je taková pokročilá věc pro začáteční jako kodéry, co jdou do Reactu, to není, si myslím. A pak jsou tady takový nějaký, to už jsou starší, myslím, že už to není ani rozvíjený Radium, nejsem si jistý. Kdy vlastně je to jakoby nastavba nad inline stylama. A tam právě už umíte hover
ale on, nevím, jestli je to na nejvíc aktuální věc, ale co si pamatuju, takže vytvářel mouse enter, mouse leave a performance loss prostě z okna ven. Takže ty Piatrky používá někdo ještě Atom. Já jsem byl nedávno nucený přejít na VS Code, protože TypeScript. A jsem z toho strašně smutný. Ten je zase ošklivý. Já jsem měl totiž Atom strašně rád, protože tam byly, pro něj byly nějaký pluginy, které strašně usnadňují život. Zvlášť pro React. Related Files, existuje to pro jakýkoliv editor, co je. Myslím si, že to vzniklo pro takový ty C, C++, kdy máte zvlášť header file a implementační file, nevím, jestli to říkám správně, ale... vlastně co on dělá, že když jste v souboru a kliknete nějakou zkratku, co máte, tak on vám na základě nějakých pravidel vylistuje seznam dalších komponent, co tam máte. Takže z vaší komponenty se rychle dostanete do stylů. Můžete se dostat do vaší storky nebo testů. Co jsem strašně měl rád na tomhle balíčku pro Atom, má to, aspoň co já vím, to má jenom ten pro Atom, že tady z téhle screeny to dokáže i vytvořit ten file. Takže já jsem, mně stačilo vytvořit komponentu, přes related file jsem vytvořil styly a z toho jsem se dostal na to, abych vytvořil storku na storybook. Takže takové jako věc, co ušetří čas. Dá se to používat i jako v jiných, jenom to neumí jako vytvořit ten soubor. Což je prostě trošku smůla. A pak já používám CSS moduly a využívám hodně Emmet. Takže pro mě tohle byl zásadní plugin, který vlastně... jakýkoliv editor, když se chytne, že máte JSX file, tak vám nahradí class za class name. Jenže když používáte CSS moduly, tak to znamená, že musíte jí přidat závorky a styles dopsat. Tady tenhle plugin mi sám o sobě ušetřil asi 3 dny života. A je strašně super. A strašně mě mrzí, že nic takového není pro VS Code. A tvrdím už asi půl rok, že si napíšu plugin do VS Code. A ještě nic. Na závěr bych rád řekl, že hirujem. Jestli vás Product Board zaujal, můžete se podívat na odkaz, nebo se mě optat. A děkuju moc za pozvání a to je vše. Děkuju.